Hit Radio Orion rozváží snídaně pro lepší náladu. Dneska jsme ve dodavatelů stavební a izolací a jsme v Kapstoku, tak pojďme se podívat, jak to vypadá. No, snídaně byla úplně luxusní, vy jste strašně příjemní. Kapstok děkuje Hit Radio Orion za snídaní pro lepší náladu. Objednejte si snídani pro lepší náladu i vy. Stačí se jen zaregistrovat na www.hitradioorion.cz a poslouchat naše vysílání. Hit Radio.